Nikolaj Vasiljevič Gogol byl ruský prozaik a dramatik ukrajinského původu. Představitel ruského romantismu s velmi silnými prvky kritického realismu, za jehož zakladatele je v ruské literatuře považován. Narodil se 1. dubna 1809 ve vesničce Soročinec u Poltavy. Pocházel z rodiny nižších ukrajinských šlechticů, měli asi 80 nevolníků. Jeho otec byl vášnivý milovník divadla, psal komedie a také verše. Založil divadlo, v němž malý Gogol hrál zásadně ženské role. Byl vychován v přesvědčení, že je geniální a zázračné dítě. Jeho matka byla hluboce věřící, nepraktická a žila spíše ve snech než v realitě. Přesto na něho měla po celý život asi největší vliv. Mládí prožil v rodinném šlechtickém sídle Vasilevka, studoval na střední škole v Poltavě. Dále pokračoval na gymnázium v Nežine. Obdivoval Puškina a chtěl být svému národu prospěšný. Vynikal neobyčejnou pamětí a oblíbil si ruskou lidovou slovesnost a malířství. Když mu bylo kolem 20 let, sbíral náměty z ukrajinské folklorní tvorby. Když zjišťuje, že o tuto tématiku je v hlavním městě carské říše zájem, přestupuje k jejímu literárnímu zpracování. Jeho prvé povídky mu přinesly známost se Žukovským, Pletněvem a rovněž s Puškinem. Jeho vlastní jméno zní Mikola Hohol, avšak tento výjimečný spisovatel miloval Rusko a proto si své jméno poruštil na Nikolaj Vasiljevič Gogol. Hrozný svět, že ano? Ano, v Rusku je epidemie kvůli choleře. Po celé zemi je hlad. No, to jsou ty důkazy toho, jak je naše velká země na tom špatně. Hlavně národ nemá žádnou národní hrdost, to bys ní pozvednout. Myslím, že to můžeme udělat pomocí národní poezie. Jak těžké je být zahlebán zároveň s naprosto nevědomými tvory v mrtvé poušti. Ty přece znáš všechny naše živočichy, kteří bydlí v Nežině. Krunýřem své hrubé zemstrosti, svou ničenou nadutostí zadusili velité poslání člověka. A mezi těmito živočichy musím ubíjet své dny. Už se vidím v Petrohradě. V Petrohradě v tom veselém pokojíku z okny na němu. Však pokud nevíme, co je nám úradkem osudu předurčeno, proč bychom nemohli aspoň snít o budoucnosti? Tímto bohatstvím budu už navždy obdívat. To mi zůstane na celý život. Po studiích odešel do Petrohradu. S Bohem, národná vsi! S Bohem má vlasti! S Bohem, Ukrajino! Rád jsem se procházel po tvých polích, ale teď tě s bolestí v srdci opouštím, neb vím, že musím jít. Odcházím do Petrohradu, města velikého, tam mě čeká můj úděl. Stanu se totiž hercem. Budu slavným, budu psát knihy a celá Rus mě bude znát. V Petrohradu píše svou prvotinu Hans Kiehlgarten, která ale nebyla kritiky dobře přijatá a proto ambiciózní autor v zoufalství skoupil všechny výtisky a spálil je. Dobrý den, si přijete. Dobrý den, máte to Hans Kiehlgarten. No toho tady máme, teď je to dokonce ve své, prosím vás, nikdo nechce, to se ani nekupujte. Tak mi to dejte všechno. Tak to tady. Buď zdrav, Alexandře Sergejeviči. Buď zdrav, Nikolaji Vasiljeviči. Neuvěříš, co se mi stalo? No, to by mě zajímalo, povídej. Přijel jsem do jednoho ruského městečka. Představ si, oni si mysleli, že jsem nějaký revizor nebo co a pořádně zahrnovali dary. To vypadá podezřele. Taky si říkám, možná, že ti něco skrývali. A řekl jsi jim pravdu? Ale co tě nemá? Samozřejmě, že ne. Ty bys jim snad řekl pravdu. No, asi ne. Máš pravdu. Ale
Je to dobré téma na nějakou knihu. No vidíš, tak něco o tom napiš. Takhle nějak mohl vypadat rozhovor mezi Gogolem a jeho přítelem Puškinem, který dal vzniknout asi nejslavnější Gogolově divadelní hře. Revizor měl premiéru v roce 1836 v Petrohradu a setkal se s velice nadšeným ohlasem zejména u mladší části publika i u části kritiky. Avšak lidé z vyšší společnosti jeho hru neradi viděli, protože je neukazovala zrovna v tom nejlepším světle. Kvůli nenávistným útokům z jejich strany opustil na čas Rusko.